Tak já vás vítám konečně u dalšího videa. Já se bohužel omlouvám, že takhle dlouho nebylo video, ale nevadí, jdeme rovno k věci. Na těchto jsem dělal video, že budete mi dávat otázky, co budu dělat ve hře, nebo jaký, co mám prostě splnit v té hře. Jedu už je prostě úkoly, jaký mám splnit. No a to jak, já se nebudu zdržovat a jdeme na to. Tak jako první úkol tady máme dej Hučku, nejchudším cápku i na plaze. No dobře, no. Já si mám tady do nejchudší, vypadá to, že asi nejchudší, co tady máme, podle ještě gemu. Tak to vypadá, že asi jaký ten James Boy. Ok, ok, James Boy. Tak já teda píšu J James Boy. Jo, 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 přišlo mu to, tak pojď. Tak a já mu dám, ale mi dává takovýhle pety, dobře, dobře, dobře. já, já budu hodnej, já mu tam dám něco jiného. Dobře, tak jedno kapkejka. Já mu tam ještě napíšu free man. tak uvidíme, co napíše. Protože nic nepíše, mi chce dát tady pety. I don't need pety, vole. Už to tady píše, že nepotřebuju pety, že thank you so much. Tak já dám ready. Dáme mi aspoň těch 52 milionů gemů, což nedělejte, to je strašně lůz tady to, ale co? On mě zrušil, on chce zdarma peta. Dobře, tak vybereme jako jinýho, no dobře, no teda. Tak počkej, kou tady máme. Jaký rip má 462 milionů gemů, tak pojď. Tak, trade mu posšleme. Tak super, já mu tam dám toho cupcakea a napíšu mu zdarma, jestli to teda vezme. Pojď vem to, chci splnit první úkol. Hele, asi to máme, asi to máme. Tak, první úkol máme teda splněný, má to tam. Trading pláže, dej každému eventku. Uh... Vem si hoverboard a najdi rychlosti do Daykeru dobře teda. Tak, beru se teda hoverboard a rychlosti do Daykeru, jo. Hotovo, splněno. Někoho vyprenkuj. Dobře teda, já tady zkusím dát tady nějakýmu, já nevím, tady jsou lokálovi. Ale on to přijmu teda, já mu napíšu, že... Ne, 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 počkej, já to takhle. Já mu tady ukážu tady ty hučky a já mu napíšu for free. Prosím, já si myslíte, že to je fakt zdarma. Ale myslím si vážně, že to je zdarma. Yes. Kurák, ty jo. Tak dáme ready. Tak já jsem ready, zatím čekám teda, nic ještě nepíše, nic dám, ani ready. A už to přijmu, už to přijmu, ještě čeká. Jež, už tady vidí, že, ta, že tady má výčky odvádět? nic. Napiš, že tam jestli jsi je šťastný. ještě je tak špatný, tady to já jsem zlej teďka momentálně. Jež, jsi šťastný? Ano. Já napíšu P. Cringe odpověď. Hahaha, ha, ha, prank. Jsi chudák. ba, já mu to zrušil. Já je chudák. Dobrý, ok, použiju jako splněný tady to. Úkol. Otevři pět kavé čestek, těch velkých. Tak jsme kavé světě, ale otevři pět čestek velkých, ale nevím teďka přesně co myslíš. Já ne teda si jako myslíš jako vajíčka, jestli mám otevřít pět, dobře, jak je otevřu aspoň osm. Hotovo, splněno. Zkus za 24 hodin získat Titanic. Ale prosím tě, tohle bude úplně jednoduchý. Klaudy plus Titanic, plus plus Titanic, plus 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 Titanic. No já si stejně že jsem tady, tu, tady ten úkol splnil, protože jsem tady měl několik Titaniců, jestli můžu ještě jednou tady vzadu, jsem 72. v tabulce a ještě podobno je Dodo samozřejmě. Takže jako považuji to jako za splněno. Chtěl jsem dám ti úkol, to aby si šel do training Plazy a zkus Trade Gold Huge za dražšího peta. Mně se to povedlo, tak to jsou taky, je to dost těžký. No dobrý, no tak jdeme do training Plazy zase. Tak zase se nacházíme v Plaze, tak pojď, hele, někoho tady vybereme. Do má nějakého huge. Já se tady nastavím, aby jsem viděl. Oh, Ježíš, mera. Tak jo, tak tady máme docela dost zhuju. Já prosím někoho dobrýho, co má tady dobrý. aha tady popketku. Zkusme popketku jen tak, jo. OK, tady jsme mu poslali, se to přijme. Ne, od mě, od... Ja, ale ne, mi to nepřijmu. no tak. He, tady to, ajče, ajče, nebo jak se jmenuje, ajče, ajče. Tam má tu novou hýčku, tu modrou. Tak co mi dáš? Za dva, aspoň za dva. Co mi dáš za dva? Ne, tak to bude sakra těžký. Dobře, tak tady mám nějaký korgy něco, jo. Aha, tak to má jenom pro friendy, tak bohužel. Dobře, tak ten, ten nose, ten no, nose, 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 nose. Ten má taky pro friendy jenom, bože můj. Tak co ten flopy, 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 flopy. Teď to má vypnutý, sakra. A ten Schwarz, tak pojď švarci, šva, Schwarz, šva, Schwarz. švarc. Nějaký Němec bez tak, pojď hele, Poslal se. Prosím přijmi to. Nice, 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 tak jo, pojď prosím tě. Co, dej, de mi za to něco dva, aspoň za tady. To není možný tohle dát, já to nedám prostě. Kašlu na to, nedám to. Dělej, že dáš někomu free huge ale na konci dej cancel. Dělej to několikrát a pokud to vydrží aspoň pětkrát, tak dej mu něco free. OK, OK, tak jo, hele, tak zkusíme tady třeba to ninju, co tady stojí u tady ty peňáty. Je nový update, dneska je sobota, takže zkusíme ninju. Tak jo, posláno. Tak jo, já mu dám schválně, co bys mu tak mohl dát tady toho, jo. Pětkrát po sobě, no tak to asi nevydrží podle mě. Tak, OK. Tak, první pokus, jo. Ještě jednou, ještě musí vydržet čtyřikrát. Ještě čtyřikrát. Ještě švara, ten ten, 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 mě zabije. OK. <laughs> Ještě jednou, ještě jednou. <laughs> Ježíš, přijme to ještě vůbec, ale zase po třetí přijmu, OK, OK. A už tam dává dokonce lepší, nějaký pety za to. Když dáme ready zase, tak jo, to je po třetí, to je po třetí. <laughs> Chudák, už je tady nepřijme pod... A, a ještě jo? Ještě... <laughs> to si musí myslet po mě. tam už je co píše. I get it. To jsem se lekl, že to fakt dostal, ale nemají, nemají. Dobrý, dobrý, já už tam nepřidává. Panenko Mária. Dobrý, dej, dej, dej. Ale fakt, jo, tak, tak ještě jednou, ještě naposled, to je po čtvrtý, pojď, pojď, pojď naposled, vydrž to už. Nice, on to, on to fakt chce strašně moc. Co <laughs> tak musí být smutný nebo naštvaný. Hele, hele, hele. OK, tak jo, už naposled, tak jo. Tak už mu to dáme, to už bylo naposled. Napíšeme mu, Aha, sorry. Tak nám se, se může, nám to může teďka vzít a nám se, může, může pozdravit do videa. <laughs> Ahoj. Tak já mu to dám jako odměnu tady toho huge. Jo, že to teda vydržel, jako já to teda použiju za splněný. Tak, pojď, už je to tvoje. Tak, gratuluju. Díla super splněno. Tak, úkol splněn, dobře. Dej huge peta do aukce za jeden gem. No tak dobře, no. Tak počkej, ta dám jako levnější, jo, protože ten má trošku silnější. Dobře, jedno huge halorka, dobře, to nebude vadit. Tak, jeden gem, 100 milionů, dobře, dám to tam. Tak, co se tady kdo nevšimne? Jako na, tady nás jako je málo, no, kolik nás tady je. Pár lidí, dokonce tady je i Čech. Tak jo, je to tam. Prosím, prosím, ať to tady kdo nekoupí, prosím. Tak pojďme, 50 sekund. Tady mají dokonce jednou ty Titanika Huberta. A vypadá to, že... A je, je. Ten, ten hraje. Ať se podívá na mě. Počkej, nekoukej se tam, nekoukej se tam. On zmizel. Dobrý, super, super, ale super. Nikdo tady není. Všichni jávkujou. Všichni, javkujou. všichni sáfek, super. A ten skáče, takže ten neví o, ani o tom, že tam má nad sebou huge hell roka za jeden game. Tak co, nikdo tady není zatím. Super, super. Co tady jenom tři na serveru. Tady jsou jenom tři. Pojď, ještě 15 sekund, 15 sekund, prosím, pojď. Tak pojď, ještě 5 sekund, 5 sekund. To... On se to fajně nevšiml. Super, tak jo. Já to považu teda jako za výhru tohle. Tak vem si skin ryby ať jdi do důl světa a dělej, že jsi ryba. Jak mám proboha dělat rybu? Jo a ten skin je trošku černý ruce, krk trošku, no ani se o to nebudu bavit. Dobře, já půjdu tady to rohu a budu nějak dělat rybu. Už plavu, už plavu. OK, tak tohle by bylo všechno. Pokud chceš takhle další videa, tak můžeš napsat do komentářů, co mám udělat jako příště jako za úkol. Pokud se ti video líbilo, tak nezapomeň dát like, odběr a sledovat mě taky na TikToku. Všechno budeš mít v popisku videa. Tak jo, tak se měj a zase příště. Ahoj!